jsem se chtěl zeptat, jestli máme v Libčicích nějaký sběrný důl. Sběrný důl jako takový konkrétně s obsluhou není, není to v našich silách. My máme možnost občanům ukládat jakékoliv odpady všech kategorií, tu možnost máme, ale není to klasický sběrný důl, kde by byla nějaká obsluha. Jo, tak to je asi to, co mě zmátlo, protože na Facebooku se někdo ptal, jestli je možný někde odložit pneumatiky, elektro a tak. Dostával tam právě různý typy, tak jsem se koukal na stránky města, našel jsem dokument, který se jmenuje 734/sběrný dvůr, kde se píše, že protože se nám čas od času ve sběrném dvoře objeví odpad, který tam nepatří, a rozhodli jsme se vám tímto znovu připomenout, k čemu sběrný dvůr za kulturním domem slouží. Takže mě to zmátlo, že se to nazývá sběrným dvorem. Tak to je takový pracovní název. Jo, na oficiálních městských stránkách. A pak jsem teda chtěl zeptat, co se děje s elektrem, který tam někdo odloží. S elektrem se děje to, že je to speciální firma, která to likviduje. Může to firma Regulus, nebo ještě na elektrově je další firma speciální, která to prostě likviduje. Mají na certifikát. Další firma je třeba na baterky použité, že jo. Takže to jsou všechno. V podstatě těch firm je, hlavní firma je Regios, pak je nějaká Elektrovin, nebo jak se jmenuje, nebo na to Elektro, a pak je firma Ecobat, nebo něco na batik. Jo, dobře. A pak mám